Tady Janka mi pomáhá vařit. Míchá vajíčko do šunkofletu a dává tam různý přísady a nějaký speciální vajíčko, viď? Jo. Děda! Děda jde pryč, no. Lepa, slyšíš dědu, viď? Auto. Autem pojede, no. Už to bude? Ne. Ještě ne, jo. Chceš to pořádně zamíchat? Ještě nějakou přísadu to asi chce. Jo, mezi tím ještě někdo volá. Kdo volá? Beja. Jo. Beja nám dlouho nevolala. A Beja, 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 ja, a Beja. Co potřebovala Beja? Houpy. Zase houpy, To má nějaký rozbitý to houpy, že se furt radí, nebo co? Jo. Aha.